Tyjo, kde můžou být? Už jsem tady. Konečně, jupi. Jo. Holky, už jsem taky tady. Au, promiň. Nevadí. Tak proč nás jsem volala? Jo, proč? No víte, byla jsem na notebooku a holky, něco vám přinesu. Tady máte jídlo a tady vodíčku a už nebudu rušit, užijte si to. Tvoje máma je tak hodná, ale prosím tě, už to začíná být otravné, pořád něco nosí. No tak co jsi potřebovala? No víš, našla jsem na notebooku takovou, radši vám to ukážu. Co by mohla po nás chtít? Nevím, a teďka určitě bude půl hodiny zase hledat notebook. Jo, no. Mám takovou chuť se napít, mám strašně uřízení. A já chci tu zmrzku. No, nejprv počkáme, až to přinese. Holky, už jsem tady. Konečně, můžu se napít a dát si zmrzku? Jasně, mamka to donesla, tak můžete, prosím vás. To je tak božský. Tvoje mamka umí báječně dělat pití. Děkujem. Ty domácí? Jo. A teďka k tomuhle, prosím. Tak jo, co jsi nám chtěla ukázat? Jo, co? Dívejte. Nějaký drahokam, no a? Přečti si to. Ztracený oranžový drahokam, kdo ho najde, může dostat 1 000 000. No a k čemu nám to jako je? No, víš, jak Jennifer, tvoje mamka má ty problémy. Jo, no, teďka má vážně velké problémy. Kdyby jsme ten drahokam našli, tak by se ty problémy vyřešily. Jo, v tom máš pravdu, Becky. Díky. No to je pravda, ale co když si to někdo vymyslel? Napsala to policie, takže kdo ten drahokam najde, tak dostane. Má pravdu, Jennifer. No já nevím. Hele, vedle je knihovna, tak půjdete se mnou na něco podívat, je tam taková kniha o tom. No tak dobře, ale můžeme si ještě odtud něco vzít? Jo, jasný, odnesu ten notebook. Jo. Tyjo, nezdá se ti to divný? Jako jo, ale vyřešilo by to přece jenom ty tvoje problémy, nebo spíš tvých rodičů. To máš pravdu, ale pořád se mi to moc nezdá. Ale prosím tě. Tak jdeme? Jo, jasný. V knihovně. Jo, jsem spadla zase. Tak, holky. Už jsem tady. Takový gauč. Trošku přisunu a sednu si. Nebo možná i. Jo, klidně spí. No, co jsi potřebovala? Tady je ta kniha. To si přečtu. Tyjo, ten drahokam je nějaký divný. Co tam píše se? Já jsem to totiž jenom viděla, že tu knihu máme, víš? No, píše se tu, že se vám o něm může zdát, pokud jste vyvolení, který ho mají najít. A že má oranžovou svítivou barvu, je skoro průhledný a dokáže splnit jakákoliv přání. Když se ho dotknete, můžete vidět i budoucnost. Pane jo, ale když ho chce policie? Už to chápu, ona ho chce vidět policie, aby zjistila budoucnost toho někoho. Třeba když někdo bude mít jako budoucnost, třeba že ho někdo zavrží, tak to bude policie vidět předem. Ano, a i vraha. Jo, ty dobrý. Jo, no. Jessica? Co? Jsi v pohodě? Jo, jsem. Víte, na chvíli jsem usnula a zdálo se mi o tom drahokamu. To se tam píše. Já vím, ale může nás být víc? Nevím, kouknu se. Tady, může vás být maximálně 3. A my jsme 3. Jo, no, teďka jenom jestli se nám přes noc bude něco zdát. Jo, pravda. Ding, ding.
Ding, ding. To je zvonek, jdu tam. Jo. Tyjo, doufám, že už nás nevyzvednou mámky. No, víš, moje mamka měla jít nakupovat, takže možná jo. Zlato, jdeme nakupovat spolu, ne? Domluvali jsme se a ty jsi šla k ním. Moc se omlouvám, paní. Ano, moc. Potřebovali jsme ji vidět. No, tak pojď. Už chápu, proč jsi říkala, že mám dobrou mamku. Jo no. Tak zatím čau, Jessico. Čau, holky. A teď mi neříkej, že za chvíli někdo ding ding. To bude moje mámka, určitě. No tak mamka mě jí snad otevře, ne? Zlato, taky jdeme na nákupy. Promiň. Nevadí, já se zdřínu. Tak jo, mami, tak pojď. A mami? Ano, můžu dneska dřív spát? Samozřejmě, co ti v tom brání? Ale nic, jen se ptám. No, dobře. Becky? Už spí, nebudu ji rušit, třeba se jí zdá o drahokomu. Pokračování příště.